In the beginning, there was nothing to fear. Mighty fingers were touching the knobs of nature. Díky všem, že jste přišli na přednášku, která, jak jistě tušíte, bude teď z výšin všeobjímajícího tajemství zpátky na zem, do velké míry hodně do konkrétna. Já se vždycky přednášky snažím dělat jinak, než jsem dělal vždycky, ale rok je docela málo, jak jistě víte, a já pořád vězím v tématu antropocénu. Nejsem v tom asi sám, u nás na CTS se tomu dál věnujeme, takže jak jinak, bude to o tomhle chtě nechtě, do jisté míry. Samozřejmě bude to i o tom tématu letošního EDO, svým způsobem to totiž mám pocit těsně souvisí. Dobře udržovaná zahrada, co tím vlastně myslím? Tady, že jo, na obrázku rovnou máte, známe, asi poznáváte Čertorije v Bílejch Karpatech. Kolegové z Brna, hlavně manželé Hájkovi, se tomu věnují léta a další teda je celý tým a ukazují velmi pěkně, jak existence tohohle vlastně nejbohatšího lučního ekosystému na malých plochách, ono skutečně jde o malé plochy, protože nejbohatší jsou obecně tropy, ale tady na ploše jednotek až desítek čtverečních metrů, skutečně tyhle bělokarpatské louky jsou jedny z nejbohatších ekosystémů na světě, tak ty Hájkovi a spol krásně ukazují, jak tohle souvisí, s jakými faktory to souvisí, a přičemž nejpodstatnější je vznik luk už na prahu doby železné, někdy v době halštatské, to je kolem roku 500 před naším letopočtem zhruba, kdy vlastně ten management těch luk začal, což je dneska teda konečně pozitivně prokázáno. Ale samozřejmě nejen to, že musí se potkat víc faktorů, jak lokálních, to jsou ty známé fliše, sedimenty, prostě, které se karpatské, že jo, předhlubně, které se rychle střídají, takže je to prostorově rozmanitý a tak dál. Tyhle věci už dávno říkal Vojen Ložek, už v 50. letech, že jo, Vojen Ložek nedávno zesnulý, jak si kníže českých přírodovědců netřeba představovat. My to známe, my co to známe od Ložka, pro nás je to jako samozřejmost, ale v těch 50. letech to rozhodně samozřejmost nebyla. Ona to nebyla samozřejmost ani na prahu 90. let. Tady to, co vlastně ty Hájkovi ukazujou dnes a co Ložek říkal vždycky. To, že právě tou koevolucí těch lokálních faktorů, toho přirozeného, co na daném místě roste a vlastně lidské kultury, vzniká rozmanitost, která se často vymyká tomu potenciálu těch míst, kdyby byly bez člověka. Já tady trochu narážím na paradigma, řekněme, nebo jak to nazvat, ekologie 60. let, která by to přírodní a kulturní ráda viděla odděleně, z dobrých důvodů samozřejmě, jo, to jako nechci polemizovat, ale zajímavé je, že byl i protiprout a tady vlastně tenhle citát Bohumila Němce, toho asi dobře znáte, to byl protikandidát Benešův po smrti Masaryka, že jo, na prezidentský úřad za agrární stranu, on to potom jako vzdál, že jo, a kandidaturu přenechal, tak teda ve válečné knížce, kdy byl ukrytej a hlavně psal, tak tady tenhle citát, vlastně ten protiprout, už tehdy, jo, vlastně ten citát jako by neseděl na rok 42, kdy to ten Němec napsal. Bylo by pro nás hrozné, kdybychom nemohli o sobě myslit i více, nežli, že jsme projevem choroby zemské kůry. Jo, je to v kontextu, je to v podstatě kritika. Už toho tehdy proudu samozřejmě jak známo, tak ta nacistická vlastně určitý směr mezi teda v rámci, že jo, nacismu vlastně byl velmi silně ekologický a zasazoval se o přírodní rezervace, o ochranu přírody obecně. A právě ušel na téhle vlně člověk versus příroda, kultura versus příroda.
A samozřejmě s tou přirozeností, původností, originalitou souvisí, protože tahle ta opozita, pokud je takhle chceme postavit, jako by vždycky jako stála proti sobě a byla jaksi v nesmiřitelném konfliktu. Ale na to je potřeba se podívat, mám pocit, jako podstatně kritičtěji, než člověk je ochoten většinou udělat, protože... Že jo, tam jako my intelektuálové, nebo my ekologové, my přírodovědci, tady jasně prostě umíme přisoudit kladné a záporné znaménko. Ano, samozřejmě, že přirozené je lepší než umělé, že jo, že původní je lepší než nějaké odvozené, než nějaké simulakrum. Jedinečné je určitě lepší než nějaký něco sériového. Ale ruku na srdce, že jo, lidi jsou tady za ty Van Gogovy slunečnice ochotni zaplatit víc, než za slunečnici, co nám roste na zahrádce, že jo, z nějakého důvodu, byť jaksi je umělá. Ale ono i s tou odvozeností, s tou sériovostí, jako opakem jedinečnosti, je to složitější, že jo. Kdo si kupuje Coca-Colu, tak nebo plzeňský pivo, aby jsme teda nebyli spíš v Americe než u nás, tak kdo si kupuje to pivo, tak chce, aby chutnalo stejně, jak chutnalo naposled, že aby zkrátka bylo identický. Turista jaksi vyhledává jaksi jedinečnost, ale jedinečnost, kterou předem velmi dobře ví, jak má vypadat, že jo, a připravuje se na ní, a pokud tomu tak není, tak jaksi upadne do choroby, že jo, to je ta známá choroba, byla popsaná poprvé v 60. letech u Japonců, který tehdy zbohatli velmi, že jo, takže si mohli dovolit odjet i střední teda vrstva do Paříže, no a přijeli do Paříže a potom teda byli hospitalizováni se šokem, protože tam nenašli to, co očekávali podle těch prospektů, a byl to pro ně teda velký silný psychický trauma, který mnohdy nerozdejchali. Jo, takže s tou původností, nepůvodností a tak dále, je to složitý. A já to jsem řekl o bělokarpatských loukách a obecně o tom, řekněme, ložskovském pohledu na kulturu a její význam vlastně pro, řekněme, biodiverzitu nebo pro rozmanitost světa obecně, tak jako ono by to bylo triviální, kdyby se to jaksi nějak přehnalo a absolutizovalo, že tak to prostě je zpravidla. Ono to tak samozřejmě vždycky není, je to složitější. Tady tenhle obrázek pochází, my jsme byli s Davidem, tenhle obrázek, ta fotka je stará zhruba ani ne 14 dnů. My jsme byli tady s Davidem Štorchem a dalšími na expedici v Botswaně. Tohle je delta Okavanga. Tohle území, byť je ploché, je neuvěřitelně rozmanité. Jo? Nejen teda, že je to v tropech, takže jaksi ten půl druhů je tam obrovský, ale i prostorově, i ta prostorová diverzita je ohromná. Ale je to území naprosto divoké, bez vlivu člověka, takže samozřejmě nic neplatí absolutně. Tohle je vlastně souhra, řekněme, činnosti řeky, činnosti termitů, tam vidíte vlastně termití kopeček v popředí, to je to bílé, kdy vlastně ty termiti vynosily hlínu, navršili a po tisíce let se to děje, takže tím vzniká vlastně výšková rozmanitost a činností velkých bíložravců, hlavně slonů, který tam dupou, vyvracejí stromy, pasou se, zkrátka, tohle jsou tři základní faktory té rozmanitosti. Takže ta příroda, zvlášť tropická, umí být samozřejmě pořádně rozmanitá. A je tady ještě další problém. Já bych připomněl, nevím, jestli to Zdeněk Kratochvíl, který bohužel tady dnes není, ale možná tenhle příběh povídal i na ekologických dnech někdy, já nevím, já jsem u toho nebyl v tom případě, ale znám to od něj z jiných příležitostí. Je to příběh o misionáři v západní Africe. Misionář teda přijel do západní Afriky a dostal k ruce nějakého fámula místního, který se mu měl mu vařit a starat se mu o živobytí. A protože teda fámulus chtěl si udržet odstup od daného misionáře, tak mu hned při první příležitosti zdůraznil, ale jako pane farář, pozor, já jsem animista. A farář na to opáčil, no, jestli o sobě říkáte, že jste animista, tak to již nejste animistou, ale produktem evropské vzdělanosti.
Tohle si myslím, že je docela jako pěkný příběh, v podstatě poznámka o tom, jak je to s tou přirozeností u nás. My jsme všichni, když o těch věcech přemýšlíme v situaci toho západoafrického animisty. Jo? Jsme animisti, ale jaksi zároveň nejsme, že jo? Protože to reflektujeme. Takže takhle nějak s tou přirozeností si myslím, že se to má u nás, to znamená mluvit o přirozenosti v téhle situaci je samozřejmě prekérní a ošajstlich. Tak, tady na téhle fotce máme divočinu a jenom asi den mladší fotka ukazuje zase tohle. Možná poznáte, co to tam je. To je fotka z letu zase zpátky do Evropy z té jižní Afriky, to je Dubaj. Jo. To jsou dva póly dnešního světa. Ta divočina, která je tam ovšem z vůle člověka, protože nebýt jaksi rezervace, nebýt ochrany přírody a velkého úsilí pro to, aby to tam existovalo, ta divočina, tak jo, to je v podstatě jako s tím animistou. Největší divočina je tam, kde jaksi se o ní zasadí maximální měrou člověk. A tohle je opak, že protipol toho světa. Ani v jednom se v podstatě nedá žít, existovat. Jo, v té divočině aspoň já bych nepřežil prostě několik dnů, protože bych nevěděl, jak se uživit a sežral by mě lev. A tady prostě v té Dubaji, což je nesmírně rozmanitý prostředí, že jo, to je, jinak by tam byly akorát písečný duny, nic víc, tam by prostě diverzita byla téměř jako nulová, jo, tady je obrovská, včetně těch blech, co tam mají ty čínský a sudánský dělníci, který se o to starají a štěnic a všeho. Takže to jsou ty protipóly. Tady já bych taky žít nemohl. Tady bych zase umřel nudou zřejmě teda velmi rychle. A celý ten svět leží právě mezi těmihle extrémy a jak si je napjatej mezi těmi potencialitami právě. A to, že ty potenciality jsou dneska takhle absolutní, všeobjímající, že opravdu jako krajnosti vypadají takhle, tomu jsme si zvykli, právě tomuhle jsme si k téhle situaci jsme si navykli říkat antropocén. Jo, proto je třeba, řekněme, jeden z možných výměrů toho antropocénu. Že tyhle extrémy jsou tady všechny vlastně, jaksi mimo jiné, ne sami o sobě jenom, ale mimo jiné z vůle člověka a do velké míry z vůle člověka. No a ten svět mezi tím, mezi tady těmihle, že jo, když se vypreparujou ty extrémy, tak je na tom něco jako pěkně vidět, ale to mezi tím je takový neuchopitelný, těžko prostě nehotový, takový vlastně nedokonalý, by se řeklo. Hybridní, jo, asi hybridní je to správný slovo a možná taky tajemný v intencích teda Standy Komárka. Jo, to je prostě něco, kde se tyhle věci ukazujou jako už podstatně hůř. Ta hybridní povaha právě, já, že jo, vždycky, to mám tak jako ve zvyku, vždycky jaksi jet na vlně toho, co zrovna jako mě nedávno emocionálně chytlo, nebo intelektuálně, tak to je opravdu ta naše Afrika, z který jsme se vrátili před 10 dny zhruba. A jako, takže tu hybridní situaci, já ukážu tu antropocénní hybridní situaci, tu vlastně nehotovost toho světa, tu jako problematičnost a vlastně to tajemství, teda když už teda navázat na předřečníka, tak vlastně ukazujou tady fenomén požárů savan. Že? My tam byli v období dešťu a poprvé teda jsme, teda v období sucha, takže jsme poprvé ty požáry skutečně viděli v akci. A byl to obrovský zážitek a ta hybridnost tady prostě spočívá v tom, že jaksi všechny savany v tropech hoří, tropech a subtropech. Tyhle ekosystémy prostě hoří, jsou na ně adaptovaný, teda samozřejmě víc australská savana, australská buš, než tady savana v prostoru Kalahári. Ale přesto ty požáry jsou tam odvěký, paleoekologie to ukazuje krásně, ale už zhruba na úrovni prvních homo sapiens, což je v té Africe už dávno, 200 tisíc let dozadu, tak ta požárová aktivita silně vzrůstá, protože právě ten první homo sapiens,
Sapiens, respektive řekněme Homo antecesor, ten poslední, tam už jsou spolehlivý doklady o tom, že běžně zacházeli s ohněm. A skutečně se to projeví na frekvenci těch požárů. Ale jako je to přirozený, není to přirozený, že jo, jako je to jenom zvýšená frekvence, je to jiná kvantita, ale patří to k těm savanám. Jo, a je to 200 let stará událost zvýšení frekvence, jo, ale jako 200 tisíc let, ale je 200 tisíc let málo nebo hodně, jo, prostě kam, kde máme dát hranici jako přirozenosti? Možná, že tohle se vozve znova silněji v debatě o lese, že jo, která bude následovat, kdy vlastně s lesem, že jo, v současné době, kdy dochází k tomu odumírání, že jo, vlivem teda zhruba sedmiletého období poměrně katastrofického sucha a kůrovcové kalamity, tak tam tyhle debaty jsou velmi živý. A jako věřte mi, a znáte to asi z vlastní zkušenosti do jisté míry taky, že se člověk někdy jako až diví, jak tady tyhle ty vlastně zdánlivě intelektuálně nezajímavý a poměrně primitivní polarity vlastně jsou schopný posednout jaksi mysl vzrušenýho člověka, pokud teda že jo, mu o něco jde. Jo, takže je to skutečně věc, jo, ale prostě je to hybridní fenomén. Jo, ta hybridní povaha světa se na těch savanách, že jo, právě krásně ukazuje. Já tady jenom ukážu, jak to vypadá. Jo? Tady se požár blíží, takhle požár vypadá. Že je to opravdu jako apokalyptický obrázek, ale člověk si uvědomí až tam. Já jsem si to nikdy neuvědomil, protože jsem to nezažil v téhle míře. Že ono je to vlastně neuvěřitelně očistný proces, jako pozitivní i jaksi pro srdce, že jo, ekologa, protože při tomhle zdánlivě děsivým požáru schoří opravdu jenom stařina, která by byla problém na těch místech. A jako téměř, že jo, co je v zemi, to je netknutý, včetně meristémů trav, který potom okamžitě vyrazejí, že jo, a najednou i v období sucha vlastně se to zazelená, což je zázrak malej, jo, ty keře, stromy přežijou, jo, prostě zvířata utečou, ulítnou, nebo se skovají do země. Vypadá to zpočátku hrozně, ale už za pár dní, aniž zaprší, začíná vyrážet ta tráva, stařina je pryč a je to očistný proces. Tak, a teď takový jako trošku skok, zůstaneme ještě v savanách, ale už se jaksi dostaneme do globální úroveň. Tohle je fotka taky z letoška, tentokrát ze středního Sudánu, z expedice archeologicko-paleoekologické. A je to teda polopoušť a polopoušť je úžasná v tom, nebo pouště polopouště jsou skvělý v tom, že je tam jaksi vidět na zem a pod zem. Mnohem snáš, než tam, kde je to zarostlý vegetací. Kdyby u nás vyschlo natolik, že prostě odumřou trávníky, odumřou lesy, odhalí se povrch a divili bychom se, kolik je na tom povrchu archeologie. Skoro všude. A když jedete do takové sudánské polopouště, která pravda ve stalém holocénu byla poměrně jako úživnou savanou zhruba typu toho Kalahári, tak to není až tak s podivem, že zrovna staroholocénní archeologie je tam docela bohatá. Ale stejně prostě vás praští do očí, jak moc je bohatá na každém kroku. To vypadá zhruba takhle. Všude se válejí střepy nebo tyhle ty zrnotěrky, že jo, v té pouštní dlažbě, což vznikne vyfoukáním toho jemného a zůstane tam jen to těžký. Takže ten půdní povrch, ta půdní vlastně hmota vlastně vymizí a zakoncentrujou se ty velký, těžký před předměty na povrchu, takže je to zakoncentrovaný, ale je to všude prostě, všude, kam se podíváte v té poušti, nebo téměř všude. A to je vlastně, to souvisí s velkou změnou paradigmatu v archeologii v posledních, řekněme, 10 let nebo 15, kdy vlastně demografické odhady kdekoliv na světě se řádově prostě posunuly do jaksi vyšších čísel. Jo, představy třeba o počtu lovců mamutů podél Pálavy byly z dnešního pohledu vlastně až směšně jako malinký. Jo, tam se uvažovalo o prostě třech rodinách o 10 lidech, jo, těch lovců mamutů, co tam jako seděli. Jo.
To je jako už jenom z hlediska prostě samozřejmě genetického driftu a vůbec udržitelnosti těch populací jako s otazníkem, ale skutečně ta archeologie v poslední době dochází k úplně jiným představám o jaksi demografii pravěku, včetně starého pravěku, toho paleolitu. A jsou to opravdu jako radikálně jiný počty. A to má dost radikální důsledky. Ono je to podpořený paleoekologií, která nepřímo ukazuje vlastně poměrně vlastně nečekaný vliv těch lidí už v nečekaně dávných dobách. A o tom právě bych teď chtěl mluvit, protože já sleduju už asi desetiletou zhruba právě práci tady Earla Ellise z University of Maryland v Americe, který už těch 10 let prostě vymazluje a vylepšuje a velmi jako složitě vytváří vlastně archeologicko-paleoekologickou databázi celého světa, teda souše samozřejmě, s cílem udělat to, co publikoval právě letos. On to v předběžných verzích měl na internetu, ale letos mu to vyšlo konsolidovaný, řekněme, v konzervativní formě, kdy on se drží hodně při zemi v těch demografických odhadech. Ten jeho model, vlastně cílem, ještě řeknu cíl, co vlastně jeho cílem od začátku. V podstatě rekonstruovat land use na globální úrovni v minulosti od řekněme těch lovců mamutů, to znamená od vrcholu doby ledový poslední po současnost. Tady na téhle mapce z toho nového článku je současný stav, jak jakoby klasifikuje v současnosti land use, tedy využívání plochy souše, na jaký kategorie, a to jsou kategorie, které potom on vlastně pustí do minulosti, což je model založený za A na té demografii, ta je tam úplně klíčová, a v té demografii tam je velký problém, ty odhady se řádově liší od sebe, ale on je opravdu hodně konzervativní a drží se v tom dolním pásmu, jo. Ta realita bude zřejmě někde ještě jako u mnohem jako početnějšího lidstva, než se pro tu minulost tady používá. A pak jsou to paleoekologické data všeho druhu, jo, pilový prostě a tak dál. Ta archeologie tam teda na základě expertních odhadů, budíš řečeno, jo, není to prostě nic extra jako super kvantitativního, jenom oslovil archeologa z týdle země a řek mu, tady máš prostě síťový mapu, že jo, se čtvercema a teď mi tam prostě dej jako pro danou dobu byli tam lidi, nebyli tam lidi, jo, a tak dál. A pak si to s těma paleoekologickýma datama přetaví v land use. Ale takovýchhle pokusů bylo víc, tenhle je fakt hodně konzervativní a hodně jako střízlivej. A přesto teda se podívíte, jak mu to vyšlo do té minulosti. Já se tomu moc nedivím, protože s těma paleoekologickýma datama pracuju a divím se tomu už tak dlouho, teda pod vlastním mikroskopem a vlastníma jako materiálem, že už jsem si na to zvyk. Ale takhle globálně je to stejně zarážející. Jinak, abych jako jen tak takhle na dálku, protože to není čitelný, tak takový ty barvy, třeba ta Indie je hodně, hodně jako modrá až fialová. Jo, tomu on tady říká prostě rice villages a irrigated villages, jo, prostě vesnice, kde se pěstuje rejže, zavlažovaný zemědělství, že jo, vesnickýho typu, ta Indie je rurální země, pochopitelně, jo, do velký míry, tak se to takhle projevuje. Evropa je tam urbanizovaná hodně, do velký míry, to není divu, jo, a tak podobně. Důležitá je tam ta hnědá barva, nebo vůbec hnědá a ta jako temně zelená, co je hodně v Africe, ale i v Jižní Americe, to je důležitá kategorie pro něj, on tomu říká cultured, ne cultural, jo, ale cultured, to znamená skulturněný jako území, čili je to taková mezikategorie. Právě taková ta hybridní, těžko uchopitelná zóna, jo, třeba to hnědý jsou inhabited drylands, prostě suchý území, které jsou jako osídlený a nějak využívaný. Jo. Taky pro podobnou kategorii používá termín rangeland. Jo? To jsou prostě takový ty extenzivní, de facto extenzivní pastviny v suchých oblastech, jo? Ale jak, kdo jako jste v těch místech byl, tak to dobře znáte. To jsou fakticky velmi jako intenzivně až do krajnosti využívaný vlastně člověkem krajiny, kde ta pastva opravdu působí třeba totální změnu vegetace a struktury
té vegetace. Třeba Sahel, jo? Sahel je tím úplně proměněný, jako radikálně v podstatě jako až na úroveň, že jo, desertifikace. No a teď ta historie, tady teda to máme takový jako tři boxíky, kdy se to liší řádově časová osa, jo? Tady vlevo jsou tisíciletí, to znamená, začíná to před 10 000 lety a končí to před 1 000 letím, pak je boxík staletí, jo, to znamená rok nula našeho letopočtu až začátek 18. století a pak jsou dekády, to je posledních 200 let. Jo, takže, no ale co je tady podstatný? Tohle je globální odhad do té minulosti a co se tam ukazuje, je široká zóna těch inhabited drylands právě a remote woodlands. Remote woodlands jsou takový ty, jako kde probíhá lesní pastva, kácení dřeva, jsou tam jednotlivé osady, že jo, jsou tam, loví se tam zvěř, že jo, kožešinová, jsou tam i políčka a tak dále, jo. Takže není to divočina. A ty globální odhady ukazujou, a to jsou prostě jako, já zatím nenašel žádnou jako extra ideologii, to jsou opravdu na jako poctivě vlastně sezbíraných datech, je ukázaný, že ta divočina, to wildlands, co je opravdu wild woodland, divoký les, divoká jako dryland, což je navíc teda jako velká část Sahary a pak teda zaledněné oblasti, tak tohle v úhrnu tvoří nějakých 25% plochy souše a to průběžně přes celou minulost, to se skoro nemění. Jo. Co se mění hodně, je v posledních 200 letech především samozřejmě ty urbanizované oblasti, že jo, a nakonec i ty rurální, ty vesnické oblasti, což je logický s růstem, že jo, exponenciálním donedávna růstem počtu lidí na planetě. Takže tomu se nedivíme, ale jako skutečně z těch demografických odhadů a spalokologie vyplývá takovejhle obrázek. A zajímavý jsou potom pohledy na různý kontinenty. Nahoře je Evropa, dole Latinská Amerika a dole je Severní Amerika. V Severní Americe někdy po roce 1870 došlo k obrovskému zlomu, což známe z historie, že jo, tam opravdu to rozorání prérií, tehdy už parníma mašinama, že jo, tohle, to byl jako gigantický skok, že jo, tehdy taky spadá vlastně vyhubení bizónů, že jo, holubů stěhovavejch. Jo, tam opravdu, jo, to si člověk vlastně pořádně neuvědomil, i když jako vlastně, když se vrátí do té historie, tak je mu to najednou jasný, že opravdu tam ten zlom je 1870, jo, po roce 1850 a že byl opravdu jako obrovský, že jo, to jsou ty indiánské války taky a tak dál. Evropa, ta je starý kontinent, že jo, a tam se tomu obrázku nedivíme, byť teda jako to stáří toho zlomu prvního kolem roku nula našeho přelomu starého a nového letopočtu je pro mnohý možná překvapivý, ale v té Evropě skutečně je tato doba pozdní antiky vlastně doba naprosto přelomová z hlediska růstu počtu obyvatel a land use. Tam už jaksi to antické dědictví středomořské adaptované v těch periferiích znamenalo zvýšení třeba zemědělské produkce zhruba na 10x už tehdy. Dneska jsme na jaksi zdané plochy na ještě větších výnosech samozřejmě. Ale zajímavá je ta Latinská Amerika. Já než se k ní dostanu, protože to bude jako její vrcholný a vlastně závěrečný příklad tohoto povídání. A to mi přijde již úplně nejilustrativnější a nejzajímavější. Tak ještě se vrátím tady k jednomu článku, což shodou okolností první autor je Čech, já ho osobně neznám, překvapilo mě to, ale je to nějaký v podstatě, ani není biolog, jo, natož paleoekolog, je to bioinformatik, ale je u Johna Bergse v Norsku a John Bergs je slavný paleoekolog současný, který, ale třeba spoluautor tohoto článku je taky Petr Kuneš, můj vlastně bývalý doktorant.
Ten článek krásně na globálních pilových datech za posledních 18 000 let ukazuje rychlosti vegetačních změn. Teďka globálně na velmi rozsáhlých datech pro různý kontinenty. To jsou tady tyhle křivky, já nebudu je popisovat v detailu, ale co to říká, jsou tady dvě přelomové období, naprosto jako výrazně se odlišující na pozadí těch dat. Přelom pleistocen-holocen, tam za to může obří klimatická změna, že jo, která je nesrovnatelně rychlejší než třeba ta současná. Jo. Takže tam se tomu nedivíme, že došlo k úplnému přestrukturování vlastně vegetace z hlediska složení struktury. Ale druhý zlom je v podstatě globálně, se pohybuje někde, řekněme, mezi 6000 lety před současností a 4000 lety. Už takhle dávno došlo k vegetačnímu a globálnímu vegetačnímu jaksi přestrukturování, což ty autoři, a já jsem teda nenašel vlastně protiargument, kterým bych byl schopný jim to vyvrátit, přikládají prostě člověku. Už takhle dávno člověk globálně zahejbal s tou vegetací radikálním způsobem, tak radikálním, že je to nejen srovnatelný, ale vlastně i výraznější než přelom pleistocen a holocen, což je teda opravdu síla a je to s podivem. Ukážem si to na té Latinské Americe. Jo, tady je totiž taková, na té obrázku to vidíte, já to označil šipkou, jeden takový na první pohled záhadný skok, který je navíc opravdu teda dramatický. Datuje se zhruba do roku 1600, téměř přesně. V roce 1600 v antarktickém ledovcovém záznamu je takový jeden pík, říká se tomu Orbis Spike, takový jeden skok v tom paleoteploměru, ochlazení náhlý, který, když se podíváme na složení bublinek vzduchu v tom samém ledu, tak se ukáže, že je spojený s prudkým poklesem obsahu CO2 v atmosféře a dlouho se to přikládalo právě téhle události. A konkrétně teda o co jde, je to v podstatě téměř vymření amerického kontinentu od lidí, ztráta vlastně kulturní krajiny a její zarůstání vegetací. Speciálně se to týká Amazonie, v podstatě celý amazonský pánve a na to se teďka podíváme na závěr toho podívání blíž, o co jde. Ono totiž od 70. let se s překvapením archeologové zjišťují, ono to souvisí s odlesňováním té Amazonie, protože v 70. letech rychle pokročilo, zároveň ty země už byly jako vzdělaný a archeologie se tam lokálně prováděla, takže došlo k souběhu toho odlesňování a zájmu a ukázalo se, že amazonská pánev, hlavně podél řek, jo, podél těch hlavních teda přítoků Amazonky, je plná archeologických struktur, které jsou někdy prostě úplně jako vlastně tehdy teda byly nepochopitelný. Vypadá to zhruba takhle, jo. Jsou to ohrazené vesnice teda z příkopy, někdy dokonce až města. Města propojené rovnýma jako komunikacema, de facto silnicema. Zavlažovací kanály, terasové pole, umělé kopce, prostě navršený s umělou půdou v mnoha metrech, sádky na chov ryb, jo. Prostě neuvěřitelné věci se tam objevily a do dneška to pořád pokračuje, každou chvíli nějaká senzace a čím dál tím více ukazuje, že amazonská pánev je tohodle prostě plná. Zaniklá civilizace, která, jak se ukazuje zároveň, zanikla kolem toho roku 1600, kvůli zavlečení evropských chorob na americký kontinent, že jo, to je známá historie, když ten Orlando se plavil po Amazonce, jak v podstatě se zpožděním 14 dnů na té jeho trase vymíraly celé vesnice. Ale Evropani to téměř nezaregistrovali a my to teď zpětně zjišťujeme a čteme. A jako nápadný je, jak jsou tyhle kultury starý, ty jsou opravdu prastarý a teprve v poslední době se ukazují články, že hlavně v Kolumbii pod Andama a pak v Llanos de Mochos, což je vlastně už jako mimo amazonskou pánev nebo na kraji, už mimo ty pralesy, jsou dvě domestikační centra, kde se domestikovaly desítky rostlin, jo, včetně manioku, kukuřice, brambor, místních typů rejže, banánu, jo, a tak dál, to je jich spousta. Hodně stromů, že jo, třeba brazilský ořech, že jo, čili ten, jak se tomu říká, paravořech, jo. Tak
Je to zhruba 10 tisíc let starý, ty data se pořád tak jako měněj, jo, ale ustaluje se to kolem 10 tisíc let, takže to je strašně starý, jedno z nejstarších domestikačních center na světě, úplně autonomní. A to pěstování těch plodin v Amazonii jde těžko, protože je neúrodná, je to stará, že jo, stará prostě placka, že jo, starých naplavenin z Ant, tak půdy jsou neúrodný, tak se uměle zúrodňovaly už prostě v těchto nejstarších dobách, v těch János de Mochos, ty osídlení, vlastně ta domestikace je vykopaná třeba 8-10 metrů pod povrchem v souvrství antroposolu umělý půdy, že jo, těmhle půdám se říká terra preta, tmavá zem, a tady vidíte profil takovou terou pretou, a v Amazonii nejsou kameny, že jo, tam prostě je samej písek a jíl. To, co se tady jeví jako kamen, je keramika. Stará keramika těch indiánů, oni roztloukali a používali k zúrodňování, k zlepšování struktury té půdy, plus do toho sypali popel, spálený kosti. Jo, opravdu aktivní promyšlená práce. A tyhle teras pretas, jejich analogie, nesou vlastně ve všech vlhkých tropech. V Koňský pánvi, v Africe, ale i v jihovýchodní Asii se dneska jako ukazujou. Takže zase je to obecný proces. A na mapě, na mapách to potom vypadá zhruba následovně. Ta horní pravá mapka ukazuje archeologické lokality, to jsou ty černé tečky, jako významné archeologické lokality, kde jsou nějaký ty earthworks, jako ty struktury prostě megalitický, ne, litický, ne, tam litos chybí, ten kámen, jo, ale prostě ty velký zemní struktury, nebo kde je skalní umění, jako malby na skalách a podobně. A vidíte, že se to soustředuje hlavně podél těch řek, a tam se soustředují taky teras pretas. Teras pretas největší koncentrace jsou tam vidět na tom jako žlutý. A ta mapka dole vlevo ukazuje vlastně největší koncentrace domestikantů v současné Amazonii. Jo, což odpovídá těm aspoň tomu jednomu z těch domestikačních center v Kolumbii, a zase je to podél řek. A jinak jsme zmínili ten paraořech, tak ty černé tečky vlevo dole na mapce jsou vlastně místa, kde paraořechy dneska rostou. Jo? A místa toho paraořechu dnes se pokládají vlastně za spustlý paleoindiánský sady. Ono vůbec v tomhle článku, který tehdy ještě vlastně vyslovil takový podivení nad tím fenoménem a neuměl ho dobře vysvětlit, i když je teda z roku 2007, takže poměrně nedávný v Science, tak tam vlastně oni ukazujou jako nápadnou dominanci jedlejch, jako člověkem pojídatelných plodů, stromů teda s těmi plody v Amazonii. Ptají se prostě, jak je to možný, že dominuje v tom tropickém ekosystému, který má být rozmanitý i ve stromovém patře, že naprosto dominuje několik málo jedlejch vlastně, a dokonce s podezřením na domestikaci stromů s jedlými vlastně plody. Jo. A neuměli to ještě vysvětlit jako pořádně, protože skutečně až dnes vlastně se ukazuje ta Amazonie jako hustě zalidněná. Jako krásný příklad je Serrania de Chiribiquete v Kolumbii, což je vlastně taková, říká se tomu, amazonská Sixtínská kaple. Je to opravdu strhující záležitost. Dočtete Vesmír, tak to znáte, v jednom z posledních čísel o tom byl článek. Je to úplně takováhle krajina, ono to patří ke Guajánskému štítu. Jo. Je to poblíž Ant, ale je to v podstatě Guajánský štít a Guajánská vysočina, takže jsou tam křemencový stolový hory. A na jejich takhle úpatích jsou, on to objevil jeden botanik anglický už ve 40. letech, ale pak to upadlo v zapomnění a s velkou pompou se to objevuje zhruba od roku 2014 až do dneška další a další ty lokality. A hlavně, co je na tom jako šílený, tam je kontinuita od zhruba doby 20 tisíc let před současností. Tam jsou zobrazený zvířata, které vymřely už jako po vrcholu doby ledový. Jo, až vlastně do toho zhruba roku 1600, nebo zhruba tak, jo, než vlastně vymřela ta kultura. Takže to je naprostý kontinuum, který nemá obdoby de facto skoro nikde na světě. Jo.
ty vlastně toho zobrazování a funkce těch svatin. A je to teda, jsou to strhující obrazy. Takže tohle jenom jak si tak pěkně ilustruje vlastně tenhle ten fenomén, a přesto teda furt je Amazonie vlastně pro nás příkladem divočiny, že jo, ty panenské divočiny, toho vlastně jako primárního, původního, že jo, neporušenýho. Jo, a přesto teda vlastně, myslím, že doufám, že jsem nějak vás aspoň trochu přesvědčil, že vlastně Amazonie je spustlej sad, spustlá kulturní krajina, že je to v podstatě dědictví, ta její rozmanitost je do jistý míry, nebo část té rozmanitosti je do jistý míry dědictvím toho kulturního původu. Což se právě ukazuje v tom článku, o kterém jsem už mluvil, nejdřív toho Elise a spol, ty tam vlastně ukazují, že ta přírodně nejcennější místa jsou vlastně spustlí kulturní krajiny, že je to vlastně dědictví těch kulturních krajin, a snaží se tam vlastně říct, že jaksi cílem ochrany by nemělo být vyloučení lidí z těch míst, ale naopak restaurace, znovu vlastně nastartování těch kulturních procesů toho starého typu. Jo? Už jako jiná otázka, jestli je to realizovatelný, jak by to fungovalo, ale na druhou stranu ten management, já nevím, taky Švýcaři prostě chovají kravičky, že jo? A v podstatě postaru a tak nějak fungují na dotace, tak zřejmě taková je představa, že vlastně by se mělo jaksi dotovat, ne ochrana přírody v tom smyslu konzervace té přírodnosti, ale naopak jako konzervace toho vztahu příroda a kultura. No a jenom tak na závěr úplně, což je myslím spíš jako taková provokace závěrečná k nastartování diskuze. Já jsem si, když jsem vymýšlel název tého příspěvku, tak jsem vlastně mě napadlo metafora dobře udržovaná zahrada. Jo? Nevím, proč jsem tam dal to dobře, zřejmě proto, protože nemám pocit, že by vlastně ten člověk s tou přírodou nějak jako v principu a dlouhodobě zacházel špatně. Prostě z tohohle všeho vlastně vyplývá, že je to všechno v pořádku, je to všechno, jak to má být, prostě je to hybridní fenomén, tahle naše planeta, antropocénní dneska už, a fenomén, na kterým vlastně není v zásadě nic špatně. A pak jsem si, ale tenhle pocit, který vlastně, jako nevěděl jsem pořádně, jak to uchopit, jako nějak, jako, jak zkrátka tady tenhle ten svůj, jaksi spíš krédo než co jiného, pořádně jako, jaksi reflektovat, až jsem si teda, prostě jsem si říkal, tak v té angličtině, já si googlím většinou v angličtině ty věci, protože dostanu víc odkazů a je to reprezentativnější, tak jsem si tam dal prostě what is a well-tended garden, jo, takhle prostě do Google. A na prvním místě mi vyšla nějaká zahrádkářský web, a tam to bylo napsané, jo, přesně, what is a well-tended garden? Basically, it is a garden that gives the impression that the owner loves it and cares for it. Jo, je to zahrada, na který je znát, že její majitel ji má rád a stará se o ní. No, lepší definici prostě pro antropocénní situaci bych asi nenašel, jo. Takhle myslím, že by to mělo být. Jo, na rozdíl od toho, co vlastně vidíme často kolem sebe, že jo, kdy vidíme vlastně spíš jako nelásku než lásku, spíš jakousi skrytou, někdy míň, někdy víc, skrytou touhu po apokalypse, po katastrofě, po konci. Jo. Jako málo je tam té lásky, že jo, k té zemi, k té situaci. Že jo. Jo. Přičemž je tam to slovo owner, ten vlastník. Jo. Já si myslím, že skutečně v jistém smyslu, nebo jako měl jsem s tím léta problém, teď už míň, jako s tím, že jo, člověk je vlastníkem a pánem té přírody. Jako v jistém smyslu ano, že jo. Jsme to my, který o tom mluvíme, jsme to my, který vlastně o tom umíme referovat, a nakonec jsme to i my, který jsme rozhodli, že tady teda bude ta divočina. Jo? Kdyby jsme o tom nerozhodli, tak tam bylo něco jiného. Jo? Takže vlastně nemám už s tím takovej problém, a tím pádem mě vlastně tahle
tahle ta definice být zahrádkářská vyhovuje a vlastně já s tím zahrádkářstvím nemám problém. Jo? Často se kritizuje ochrana přírody, zvlášť Německa, jakože je to takový zahrádkaření. Jo, ale ono v té situaci, která je, no co s tím jako jinýho, nakonec, a to už je jenom taková spíš jako povrchní paralela, tady úplně na závěr, tady jsou dvě fotky, vlevo je japonská zenová zahrada, vyloženě zahrada teda par excellence, a vpravo je zase naše fotka z Botswany, z Kalahary v období sucha, jo, a téměř by se řeklo, najděte pět rozdílů, jo, principiálních rozdílů vlastně je minimum, byť se jedná zase o ty protipóly, naprostá divokost a naprostá kulturnost, jo, a najednou se nám tady jaksi, i když uznávám, je to povrchní vizuální metafora, ty protiklady se nám tady vlastně setkávají a splývají. No, takže tolik asi jsem chtěl o tomhle s tom povědět. Tak děkuju za pozornost. Připomínkám. Děkuju za úžasnou přednášku a chci se zeptat k té Latinské Americe. Jestli v tom grafu, než mě došlo, o čem ten graf je, tak už byl pryč, tak jestli v tom grafu jste zaznamenal podobný skok, asi určitě ne takhle zdaleka tak velký, ale jestli je tam něco patrného, řekněme, mezi 9. a 11. stoletím našeho letopočtu. To bych ten graf musel studovat, abych viděl, jestli to tam je nebo ne. Ono mezi 9. a 11. našeho letopočtu, no, na evropský úrovni tam asi nic moc nebude, ale u nás to vím teda z vlastních dat, že jo, který mám často při sobě, že tam jako je ten skok pro český země naprosto radikální a ten hlavní. U nás to není ten rok nula, to je na evropský úrovni, ale u nás ve východní střední Evropě je to přesně tahle doba, jo? Začátek raného středověku, kdy opravdu k tomu skoku došlo. Není to, to dneska už celkem víme, a máme už o tom i nějaký články, není to to pověstný 13. století, to byla taková, řekněme, zkreslení prismatem jako psaný historie, těchhle z těch pramenů, tak ty paleokologické prameny ukazují na, řekněme, přelom 9. 10. nebo 10. století, a to je velký skok. A v Čechách konkrétně 10. století je v holocénní perspektivě asi druhý největší skok, třeba ve vegetaci a ve struktuře krajiny jako vůbec. Jo? Takže tam to není to, že jo, ono to bylo vidět na těch dalších grafech těch vegetačních spilových dat, že vlastně ty změny jsou tam průběžný, jo, že tam to není náhlý. Jo? Takže ano, je i u nás prostě před 4000 lety velký jako trend. Jo, ten trend začíná, ten je jaksi nastoupený, ale prudce graduje v 10. století. No. Já tu otázku asi teda budu muset upřesnit, aby bylo jako jasné, na co a proč se ptám. Protože já se ptám fakt na tu Latinskou Ameriku a ptám se, protože 9. až dejme tomu 11. století je doba, kdy prostě se děje něco dost zásadního, vlastně dejme tomu v tropických pralesích Střední Ameriky, hlavně na severu. Tam dochází k nějaké velké kulturní krizi v Mezoamerice a prostě to je, řekněme, v médiích se tomu říká, kam zmizeli staří Májové. Jo? Mm. Tak tam se něco děje a vlastně ono se hrozně blbě jako zjišťuje, co se dělo s tou populací a jestli vymřela nebo jestli se odstěhovala. A tohle jako si myslím, že by teda bylo jako něco, co by mohlo z toho grafu být vidět, protože jestli tam žádný zlom není, jako vlastně po tom roce 1600 při tom vymírání na evropské nemoce, tak to jako něco indikuje o tom, co se dělo s tou populací. No jako v Mexiku obecně, nejen u Májů, jako kolem roku 1600 to řádilo taky příšerně, že jo, to ta Bartolomeo de las Casas a tak dál, to jako ostatně i popisuje přímo, ale to je vidět jako na leckerých jako i
takzvaně, že objektivních datech přírodovědného typu, tak jako jo, tam jo, ale ten kolaps Mau je samozřejmě starší, ten se tady z nějakého důvodu neprojeví. Asi proto, že ta majská oblast je prostě moc malá, tady máme celou jako Latinskou Ameriku, jo, takže to tam úplně zanikne. Jo. Ten majský kolaps je slavný, ale marginální z hlediska jako celku, protože takových kolapsů tam bylo tolik všude možně, jo. Třeba i v Andách, prostě nejen jo, ale i třeba vlastně na pobřeží, že jo, Peru a podobně, že jo, tam taky celý civilizace mizej, zase v trochu jinou dobu, takže jako, jo, ale ty Majové, to jako, co o tom vím, že jo, jak jsem tam i byl, tak jako ono se vždycky maluje, zvlášť Diamond, že jo, v tom kolapsu, v té knize to maluje hodně dramaticky, že jo, to se vždycky tak jako žádá, ale ono jako v těch článcích odborných to kolikrát vlastně se ukazuje, jak je to vlastně průběžný proces, poměrně plynulej na daném třeba jednom konkrétním místě, že jo, že ten kolaps není nějaký úplně brutální, třeba demograficky, a že tam ty lidi furt jsou a furt nějak jako fungovali, akorát třeba opustili ty svatyně, tam to bylo jako jednorázový proces, ale furt tam prostě provozovali ty svý, že jo, políčka a nějak to jako fungovalo dál. No, takže... Nechci si uzurpovat příliš mnoho prostoru, jako ty úplně nejnovější archeologické výzkumy právě ukazují, že ne. Že se tam něco jako opravdu drasticky stalo se zemědělstvím, prostě, ale jak říkám, nechci... Děkuju za odpověď, každopádně. Prosím, další dotaz. V té Amazonii tam byla teda ta diverzita v tom roce 1600, jako mě z toho plyne, že tam ta diverzita je teď, ale z toho neplyne, že tam byla tehdy, když tam byly ty lidi. Že? To může být jakoby důsledek toho, že tam kdysi byli lidi, ale ne toho, že ta diverzita tam je současně s nima. Ne, o té diverzitě, jako, to se možná řekl jako špatně, tam to je prostě fakt, to není propracovaný v tom článku, tam byla jenom konstatovaná prostá korelace mezi těma jako chráněnýma územíma těch jako starých managementů před jako průmyslových těch v podstatě, že jo, jak takzvaně původních, jo, to zase je problém původní, nepůvodní, zkrátka těch jako starých v podstatě maloplošných diverzifikovaných managementů, tak tam jenom konstatují tu nápadnou územní schodu, jo, nic víc, jo, tam z toho jako nic dalšího neplyne a jasně, to máte pravdu, takhle se to dá všecko jako dost problematizovat, že jo. Ten půl v té Amazonii je tak velký, že a ta doba je tak dlouhá, co už uplynula, že se to prostě jako už mohlo prostě zase od té doby úplně jako zásadně dosytit, že jo, leckde. I když jako nevím, jo, tam prostě, totiž ono se vždycky mluvilo o těch jádrech diverzity v Amazonii, které jsou takhle jako korálky pod Andama, jako o místě, kde se vlastně refugií toho pralesa v době ledový. Jenže ono se teď ukazuje, že to jsou ty místa toho nejhustšího osídlení a vlastně těch domestikací. A teď prostě z čeho to pochází? Zase je to hybridní, nevíme, ono to může z obojího, že jo? Ono to spolu souvisí, že ty domestikace už na tu dobu ledovou málem navazujou, jo? Jsou to ty nejlepší místa s tou jako nejpříhodnějšíma podmínkama, tak tam se to dělo, jo? A co je příčinou, to jako se možná vůbec jako nedá odseparovat, jo? Takže... jo, mnohdy jsou to třeba diverzita motýlu, jo, nebo obojživelníku, ptáku, jo, často v těch jako obrázcích. Ale jako, jo, prostě odpovídá si to. Jo, bylo to krásný, ale tak si kladu otázku. Tuším tam jakousi implicitní sdílenou představu, co je to dobře udržovaná zahrada. Patří tam zahrada modelovaná podle Versailles nebo zahrada, která je především dobře udržovaný trávník s lemem ctůjí? Jo, jako tyhle ty otázky, jako ještě
jestli se nám do té představy dobře udržované zahrady příliš neplete, nebo příliš významně neplete, řekněme, taková ta postindustriální záliba v monokulturách, nebo jak bych to nazvala, jestli tohle nemůže být zdrojem nějakých jako nedobrých zmatení. Jasně, to je dobrá poznámka, to je jako velmi dobrá poznámka. Samozřejmě problematizaci toho pojmu zahrada, že je tady asi na místě. On i ten zahradník Ludvíka 14. tu zahradu měl rád a staral se o ní, že jo. Ale tady není asi náhodou, že jsem to vytáhl z anglického webu, že jo? Takže na mysli je asi anglická zahrada spíš než francouzská. A za druhý, já jsem vlastně hodně měl na mysli knížku Václava Cílka, jeho přednášku potom o zahradách. Ta knížka se zabývá těma takzvanýma přírodníma zahradama, že jo? Což je určitý okruh, řekněme, co mezi těma zahradníkama. Mně je tohle jako nesmírně sympatický a tady Adéla, moje žena, vlastně tohle provádí na našem kousíčku země, přesně vlastně tenhle tu činnost. Jo, to znamená, jako ano, trávu sekáme, ale ne moc často, že jo. A prostě děláme tam takový různý managementy. A co nám tam roste, tak nutně nenazveme hned, že to je plevel, ale trošku se nad tím zamyslíme, jestli to tam náhodou nepatří. Jo, když nám tam vyrazil třeba srpek, jo, roční, což je docela jinak jako nenáviděný plevel někdy, tak jsme řekli, no a ona nám tady vyrazila ta arcibiskupská vinice, která tady stála před tím, že jo. A to je vlastně zajímavý. Tak ho trochu pohubíme, trochu necháme, že to jsou principy těch přírodních zahrad, no a tak tohle samozřejmě i jaksi implicitně jsem měl aspoň teda já na mysli. Jo. Poslední dotaz. Mně se to hrozně líbí, jako nějaký ten obraz souvislosti přírody a kultury a nerozbornosti. A mě by zajímalo, jak konkrétně, protože mě přišlo, že to tam hrálo velkou roli v té Amazonii, by to mohlo teda vypadat pro blízkou budoucnost, jestli máte nějakou představu, protože v dnešní době se setkáváme buď s tím, že tam jako je průmyslové těžení pralesa, anebo naopak právě taková ta stará, nebo řeknu, jo, podle té staré dichotomie, teda, že nějaký evropský ochránce přírody vykoupí nějakou plochu a tam se teda nic neděje, tak co by mohlo být to řešení? Asi ne teda rozblátit keramiku a nějak to tam tím pokropit, jestli je teda nějaká pozitivní vize v tomhle. Tak jako já do tohohle si vůbec netroufám, tam jsem v Amazonii byl jenom párkrát a už je to dávno a od té doby je tam Bolsonaro, že jo, v té Brazílii a jak víte, že jo, ten se hodně rozčertil, když mu tam jako pak z Evropské unie, že jo, jak byly ty sankce vlastně za to, že tam teda povolil tu těžbu, že, a ty pastviny rozšiřování a on teda jako na to opáčil, no to jste jako dobrý, vy jste si to tam u sebe nejdřív zničili a nám to tady potom budete jako nutit, že jo, ten prales, tak si tam zaveďte prales u sebe v Evropě, že jo, takže ono je to samozřejmě strašně politizovaný a pravda je, že úživnost takového lesa, z toho lesa nic nedostane nikdo, že jo, jo prostě, že jo, to je z toho divokýho, takže To je prostě problém, ale jako v zásadě představa jako v té literatuře kolem toho vždycky v závěrech těch článků se tam vždycky jako musí někdo tak jako vlastně co z toho vyplývá, tak je většinou taková prostě podporovat místní komunity a dotovat je, že jo, a udělat tam management, prostě zavést, že jo, podle nějakého jako rozumného plánu, nepustit tam developery, že jo, nepustit tam korporace, ale prostě dát to těm místním lidem, aby tam dělali to, co tak jako tradičně dělá, jenže jak to, že jo, funguje třeba v rezervacích indiánských v Americe, že jo, nic moc, tam to prostě jako funguje na bázi nějakého takového divadla, vlastně to nefunguje, že jo, u Hopiů nebo prostě tam, nebo já to znám z Kanady, od černonožců, že jo, takový pokusy jsou tam v těchhle nebo v těch jako super bohatých zemích, že jo, a vlastně to nefunguje vůbec, jo. To funguje fakt trochu v tom Švýcarsku, ale to jsme na jiný úrovni. Tam ten skok toho nivo civilizačního, jo, Brazílie je dneska průmyslová, vyrábějí prostě dopravní letadla, že jo, opravdu je to rozvinutá země, vlastně začala být a vedle toho, jo, jsou
No, takže já nevím, jo, já pro tohle vůbec asi netroufám vůbec jako sám cokoliv jako nějak o tom vlastně radit nebo říkat, jo, jenom jsem chtěl spíš jenom ukázat prostě, že nějak ten fenomén jako z historického pohledu prostě je a nevím.